Přátelé, všechny vás co nejsrdečněji vítám u dalšího dílu našeho cyklu Svatí promlouvají. Tento díl je určen pro měsíc září. Jistě v měsíci září se nalézá velké množství svědců a světic, kteří by si zasloužili naši pozornost. Již jsme pro měsíc září v našem cyklu Svatí promlouvají natočili díl věnovaný postavě mučednice a české kněžny svaté Ludmily. Pokud si dobře vzpomínáte, natáčeli jsme ho v areálu Pražského hradu, v bazilice svatého Jiří a také ve svatováclavské kapli. Natáčeli jsme také i naše povídání o postavě svatého Václava a byl to vlastně první díl jiného cyklu, a to otazníky české historie, otazníky českých dějin. Ale kromě postav svědců a světic nalézáme také v liturgickém kalendáři i svátky věnované určitým tajemstvím víry. A v září, 14. září, nalézáme svátek, který je věnován symbolu všech křesťanů, symbolu křesťanství, svatému kříži. 14. září je svátek povýšení svatého kříže. Tento svátek v sobě vlastně zahrnuje dva svátky. Původně starý květnový svátek nalezení svatého kříže a zářijový svátek povýšení svatého kříže. Ale o této skutečnosti si budeme vyprávět až zanedlouho. Věnujme se nejdříve ale problematice vůbec vlastní skutečnosti kříže. Kříže jako symbolu křesťanství. Totiž pokud pohledneme do nejstarších dějin, těch Urgešichte křesťanství, zjistíme, že první křesťané nepoužívali kříž jako své poznávací znamení, ale používali buď symbol ryby, který to je symbol, který můžete i dnes spatřit třeba na mnohých vozidlech křesťanů v současnosti, jako rybičku nalepenou třeba na zadní části automobilu. Tento symbol ryby vlastně vychází z řeckého pojmenování ichthys, a když si toto pojmenování ryby rozepíšeme jednotlivá písmena pod sebe, tak vlastně zjistíme, že v českém překladu každé písmeno znamená Ježíš Kristus, náš spasitel, vykupitel. Takže vlastně to byla ta ryba, znamenala vlastně poctu Ježíši Kristu. Jindy v starých křesťanských nálezech, artefaktech nalezáme zpodobnění Krista jako mladého jinocha, jinocha nesoucího ovečku na ramenou, jako pastýře. Je to vlastně obraz Krista, božského pastýře. Proč vlastně první křesťané nechtěli uctívat, si nevzali symbol smrti Ježíše Krista jako svůj odznak, jako své poznávací znamení? To proto, že v té době symbol kříže vlastně symbolizoval potupnou smrt. Kříž byl nástroj umučení. Můžeme vzpomenout na staré římské dějiny, například na to, jak bylo
poraženo povstání otroka Spartaka, Spartakovo povstání, a všichni jeho souputníci, jeho vzbouřenci, ta vzbouřenecká armáda, když byla zajata a poražena, tak byli ukřižováni, a říká se, že to byla vlastně podél té známé cesty, která vedla z Říma až do Kapuj, že podél vlastně té cesty byl jeden kříž vedle druhého, na kterém byli tito vzbouřenci ukřižováni. Též i v Palestině, v době Ježíše Krista, ale i v době, která následovala poté, třeba v době židovského povstání a pak porážky židovského povstání, tak vlastně se můžeme dočíst, kolik bylo lidí ukřižováno, jaké to bylo velké množství lidí, kteří za zločin vůči Římskému impériu bylo tímto způsobem bolestným a můžeme říct si opravdu odporným způsobem ukřižováno. Navíc způsob ukřižování se u Římanů také trochu měnil. A nalézáme to i v odraze současného zobrazení různých typů křížů. Nalézáme tam takzvaný svatoondřejský kříž, což jsou vlastně dvě břevna, která tvoří písmeno X. I tento druh vlastně umučení, kdy dotyčného vlastně přibili nebo přivázali na ta dvě břevna, na ten ondřejský kříž a pak ho ještě dobili nějakým jiným způsobem, třeba střelbou ze šípů a podobně, tak je další typ. Nebo můžeme nalézt zobrazení, ale tohle už je podle křesťanské legendy svatopetrský kříž, někdy se zaměňuje za satanský kříž. Je to kříž, který vlastně jakoby hlavou dolů. Současní odpůrci křesťanství si tento kříž vzali jako symbol odporu vůči křesťanství a znamená to vlastně, jakoby nesouhlasím s křesťanstvím a připisuje se to satanistům jako jeden z těchto symbolů. Ale ve skutečnosti je to také svatopetrský kříž, protože podle legendy, když svatý Petr, první papež, tak říkám v uvozovkách, tak vlastně byl umučen, odsouzen k smrti, vedou ho na popraviště, chtějí jej nechat ukřižovat a on podle legendy říká, že nechce zemřít stejnou smrtí jako jeho spasitel, vykupitel Ježíš Kristus a že si tedy přeje, aby ho ukřižovali hlavou dolů. Katané římští pokrčili na to jen rameny a jeho přání vyhověli a tak Petr byl ukřižován hlavou dolů, což byla také jistě nesmírně bolestná smrt. A tak vlastně známe i tento druh kříže. Ovšem samotní Římané, pokud čteme zprávy o prvních křesťanských mučednících, nebo pokud čteme třeba i, začteme se do historického románu od Sinkieviče z života prvních křesťanů Quo Vadis, tak vlastně se dočteme, že Římané kříž používali ještě i k dalšímu způsobu popravy. Odsouzenec byl odsouzen k takzvané tunice bolesti, to je, že byl přibit, přivázán na kříž, někdy jenom na prostý holý kůl, byl omotán látkou napuštěnou speciální směsí pryskyřice, síry a pak toto v uvozovkách odění na tom dotyčném zapálili, takže vlastně tvořil jakousi živou pochodeň, někdy také v dějepisné literatuře, že tento druh mučení a zabíjení křesťanů se připisuje hlavně císaři Nerovi, tak se také nazývá tento způsob smrti jako Neronovy pochodně. Čili vidíme, že těch způsobů ukřižování je opravdu velké množství a že to je jedna ohavnost horší než druhá. Proto se ani nedivíme, že první křesťané kříž jako svůj symbol, jako symbol své víry si nevzali. Ale později se objevuje již úcta
k samotnému kříži a můžeme říci, že kořeny lze nalézt už ve 4. století našeho letopočtu, kdy vlastně dochází díky ediktu milánskému ke umožnění svobodného vyznávání křesťanské víry a také se už představí postava šiřitele křesťanské víry, císaře Konstantina Velikého, postava jeho matky, císařovny Heleny a další příběhy. A už se objevuje zde kříž jako ne nástroj umučení, ale jako nástroj spásy, jako ten strom života. V době, kdy křesťanství již bylo svobodné a stalo se i náboženstvím císařů, tak samozřejmě se začínají objevovat i různé podoby zobrazení trpícího Krista na kříži. Můžeme spatřit Krista, který je sice přibit na kříž, ale oblečen v drahocenné tunice, ozdoben drahokamy, s královským nebo císařským diadémem na hlavě. Můžeme spatřovat, ale také i jiné zobrazení Krista na kříži, a to na kříži, který vlastně je stromem. A k tomu se váže jedna starobylá legenda, kterou si zanedlouho přečteme, a nebo také k tomu se váže i připodobnění, že vlastně ten kříž je stromem života. Toto zobrazení Krista přibitého na strom můžeme nalézt ku příkladu v Košicích na tamním domu svaté Alžběty. Jak vidíte v záběru, kříž, na kterém je takový fyzicky propracovaný, dobře propracovaný Kristus, tak to se objevuje s úctou ukřižovanému Ježíši v době baroka, kdy se snaží umělci spodobnit opravdu tak, jak věrně, tak, jak by vypadal ukřižovaný Kristus, ukřižovaný muž, který umírá. A snažili se umělci vystihnout obličej, ty napjaté svaly, snažili se na některých křížích, třeba v Českobudějovické katedrále, je to zřejmě patrné, už i vlastně, že to je vlastně už mrtvý Kristus a teď ty první znaky, jako v té barvě toho těla, ty první znaky už umřelého člověka, takové ty skvrny posmrtné, které se tam objevují a podobně. Čili barokní úcta se snažila co nejblíže, nejvěrohodněji připodobnit trpícího Krista. No a pak můžeme nalézat v dalších dobách další a další spodobnění Krista na kříži, ale naše vyprávění není věnováno dějinám křesťanského umění, ale vlastnímu svátku povýšení svatého kříže. Natáčíme tento díl cyklu Svatí promlouvají v chrámu ve Veselí nad Lužnicí povýšení svatého kříže. Kostel povýšení svatého kříže ve Veselí nad Lužnicí má velice starobylou historii. Pochází z 13. století, respektive z přelomu první a druhé poloviny 13. století. Starobylost tohoto chrámu můžeme dokumentovat právě na krásně odhalených a zrestaurovaných freskách, například na této fresce vidíme i s problematikou ukřižování tak spojenou postavu svaté Veroniky, která má v ruce roušku, kterou podala pánu Ježíši, a pán Ježíš jaksi za odměnu ji otiskl do této roušky svoji tvář. Vidíme nahoře nad tím to, co předcházelo smrti, bolestné smrti pána Ježíše na kříži,
vidíme tam poslední večeři, páni. Vidíme ale také i na mnohých freskách donátory, ty, kteří se o tento chrám starali, jejich symboly. Veselí nad Lužnicí patřilo tradičně pod správu Rožumberků a proto také na mnohých místech naleznete zde tradiční vítkovský rožumberský znak pětilistou růži a také se vlastně dokládá, že některé postavy, které můžete spatřit v záběrech, mají symbolizovat nebo přibližovat i postavu samotného ze slavných Rožumberků Petra Voka, který k tomuto chrámu nechal přistavět věž a který tento původně románsko-gotický chrám také upravoval do renesanční podoby. Jak už jsme řekli, natáčíme tento díl našeho cyklu Svatí promlouvají v tomto chrámu, protože je zasvěcen svátku povýšení svatého kříže. A když jsme hledali chrám na jihu Čech, který by měl i obraz odpovídající, respektive obrazy odpovídající našemu svátku, tak vlastně nejblíže nám bylo Veselí nad Lužnicí představeno, protože má vlastně na svém oltáři dva obrazy věnující se této problematice. Ale naše vyprávění o těch svátcích, o tom, co znamenají a četbu legend, právě uděláme před těmito obrazy. Přátelé, slíbil jsem vám vysvětlení zobrazení Krista přibitého na strom života. Krom symbolu toho kříž jako strom života, teologického, náboženského, se ale objevuje v krásném spisu Legenda Aurea i toto následující vysvětlení. Sahá vlastně jako legenda do úplných pradějin, počátků dějin lidstva. Vypráví vlastně ta legenda o tom, že když Adam umíral a byl těžce nemocný, že jeho syn Set se vypravil k bráně ráje. Ráje, odkud byli vyhnáni. A buší na tu bránu a chce pro svého otce něco, co by mu zachránilo život, co by ho uzdravilo. Chce nějaké ovoce nebo olej z stromu poznání. Ale anděl, který je u brány, mu říká, že to není možné. A když byl Set velice smutný, tak mu anděl přinesl větvičku a řekl mu, že tato větvička mu zachrání život. A tak vlastně Set se vrátil, ale s tou větvičkou v ruce, ale jeho otec Adam už byl mrtvý. A tak tedy vzal tu větvičku, kterou dostal od anděla a umístil ji na hrob svého otce Adama. No a nechme nyní zaznít slova legendy. Z ní, z té větvičky, vyrostl velký strom a ten rostl až do časů Šalamounových. Sám autor legendy ale k tomu dost kriticky poznamenává, zda je to pravda, ať si to rozhodne čtenář sám. Neboť v žádné autentické kronice se o tom nic nečte. Šalamoun považoval ten strom za tak krásný, že ho dal pokácet a použít při stavbě chrámu. Ale nemohl být nikde umístěn a nikam se nehodil. Buď byl příliš dlouhý nebo příliš krátký. A když ho zkrátili, aby mu dali správnou míru podle potřeby místa, ukázalo se, že je tak krátký, že se nehodí vůbec nikam. Dělníci ztratili trpělivost, zavrhli ho a hodili ho přes jakousi vodní nádrž, aby sloužil jako lávka. Když přišla královna ze Sáby poslechnout si Šalmounovu moudrost, chtěla přes onu nádrž přejít a spatřila v duchu, že má být spasitel světa na tom dřevě pověšen. A proto přes něj nechtěla přejít, ale vzdávala mu úctu.
Ovšem ve školské historii čteme, že královna ze Sáby viděla jmenovaný strom v chrámu a když se vracela domů, oznámila Šalamounovi, že na onom stromě má být jednou ukřižován člověk, kvůli jehož smrti má být zničeno židovské království. Šalamoun dal tedy odtamtud ono dřevo odstranit a zahrabat v nejhlubších útrobách země. Později tam byla vyhloubena nádrž na koupání ovcí, která sloužila jako obětní zvířata. A na tom místě prý se voda bouřila a nemocní znova nabývali zdraví, nejen pro sestoupení anděla, ale i pro moc toho dřeva. Když se blížilo umučení Krista, ono dřevo prý vyplavalo na povrch. Když je Židé spatřili, vzali je, zhotovili z něho kříž pro Pána. Tolik tedy vlastně slova jedné krásné legendy, která je obsažena ve sbírce středověké sbírce legend dominikánského mnicha Jakuba, legend, které byly velice záhy po svém sepsání i přeloženy do českého jazyka. Ale přejdeme v našem vyprávění, přátelé, už tedy ke dvou tajemstvím, ke dvěma příběhům, které znázorňují tyto obrazy za mnou a které nám přibližují oba dva svátky. Svátek nalezení svatého kříže a svátek povýšení svatého kříže. Svátek nalezení svatého kříže se slavil původně kdysi 4. května a se svátkem povýšení svatého kříže, který se slavil a stále dodnes slaví 14. září, byl sloučen při úpravě liturgického kalendáře za papeže Jana 23. Svátek nalezení svatého kříže se váže už k tomu 4. století, o kterém jsme mluvili, váže se k postavě císaře Konstantina Velikého a jeho matky císařovny Heleny. Svatou Helenu můžeme nazývat císařovnou vlastně díky tomu, že ten titul dostala až dodatečně jako stará zbožná vdova od svého syna Konstantina. Ona totiž byla manželkou otce Konstantina Velikého, jak jinak, byla jeho maminka, a jeho otec Konstantina Velikého, ale tak, jak bylo v té době, v době politiky pravidlem a i vlastně v dnešní době se, je to velice časté, tak vlastně jak rostl v těch té politické kariéře, tak nakonec z politických důvodů se s Helenou rozvedl a vzal si za manželku jinou ženu. A Helena zažívala období ústrků. Teprve až když zemřel otec Konstantina Velikého, on, Konstantin Veliký, nastoupil na trůn a svoji matku, odstrčenou v ústraní, si povolal k sobě a dal je tehdy právě dodatečně ten císařský titul. A podle legend právě Konstantin si přál, aby matka jeho, která měla vykonat zbožnou pouť do Jeruzaléma, na místa, kde trpěl, zemřel, ale také vstal z mrtvých Boží syn Ježíš Kristus, aby ta matka tam pátrala, potom zdali se tam nenalezne něco, co by je spojovalo, tak říkajíc hmatatelně, přímo s Ježíšem Kristem. A zase legenda vypráví, že Konstantin šel nebo prahl potom získat symbol Kristova kříže, vlastně už údajně i kvůli tomu, že ve znamení kříže měl zvítězit nad svými odpůrci. Je to zase ono známé vidění, které měl mít, v tomto znamení zvítězíš, a on nechal na ty praporce umístit tady buď přímo symbol kříže, a nebo Kristův monogram, chýro, což je vlastně
dohromady P, jakoby přiškrtnuté křížem dole na dolní nožce. Čili tento symbol Krista nechal umístit na praporce a byly to praporce vítězné, neboť zase údajně v bitvě na takzvané bitvě na Milvijském mostě on zvítězil nad svým nepřítelem a stal se vládcem Římského impéria. A proto jakoby na poděkování dává svobodu křesťanům a sám i křesťanství podporuje. Kdy císařovna Helena přijala křest, nevíme, ale s velkou určitostí můžeme říci, že to již bylo v tom onom okamžiku, kdy, že už v tom okamžiku, kdy vykonávala tu zbožnou pouť do Jeruzaléma, křesťankou na 100% určitě byla. No a přichází do Jeruzaléma a hledá něco, co by je spojilo s ukřižovaným Kristem. Hledá, pokud by to šlo nalézt, hledá kříž, na kterém Kristus zemřel. Snad se podaří nalézt skutečně ten pravý kříž. V Jeruzalémě nalézá mnoha místa, která se tradicí s Kristem spojují. A podle zase těch legendárních zpráv nechá dokonce, není to moc zbožné, ale nechá dokonce mnohé z židovských představitelů mučit, aby z nich získala informaci, kde vlastně vůbec Kristus byl umučen a kde by se mohly nalézt ostatky na toto umučení. Nakonec jí bylo prozrazeno místo a je to místo jakési cisterny a tam naleznou tři kříže. No jo, jenomže který ten kříž je pravý? Jak to císařovna Helena vyřešila? Na to nám dává zase odpověď v naší legendě, nebo naší sbírce legend, legenda Aurea. Na onom místě, myslí se Jeruzalémský chrám, býval kdysi chrám Venušin, který tam postavil císař Hadrián. Aby se v případě, že by na onom místě některý křesťan se chtěl modlit, zdálo se, že se modlí k Venuši. A proto bylo ono místo málo navštěvováno a bylo takřka zapomenuté. Královna však dala tento chrám úplně zbořit a místo zorat. Pak začali ze všech sil kopat a v hloubce 20 kroků nalezli tři kříže. I hned je dopravili ke královně. Protože však nedokázali rozlišit Kristův kříž od křížů lotrů, vystavili je uprostřed města a čekali tam na slávu Boží. A hle, když byl kolem 9. hodiny kolem nesen na márách nějaký mrtvý jinoch, máry byly zadrženy, položili mrtvolu na jeden kříž, pak na druhý. Avšak mrtvý stále nevstával. Když však na něho položili třetí kříž, neboštík okamžitě procitl životu. Ovšem, tatáž legenda uvádí ještě trochu jinou verzi nalezení nebo označení pravého Kristova kříže. Jedna z předních žen města ležela už napůl mrtvá a tehdy jeruzalemský biskup Makarius k ní přiložil první a pak druhý kříž. Avšak neměl žádný úspěch. Pak přiložil třetí kříž a žena se okamžitě uzdravila a vstala s otevřenýma očima. Ovšem, sám autor této legendy říká, že ještě podle sepsání svatého Ambrože Helena poznala pravý kříž podle nápisu, který na něj dal připevnit Pilát, ten nápis prý tam nalezla a přečetla. Tolik vlastně starobylá křesťanská legenda, která nám líčí problematiku nalezení svatého kříže. Podle této legendy, nebo verze jiných legend, svatá Helena nechala část kříže v Jeruzalémě, uložila ho do velké stříbrné schrány a další části kříže nechala dopravit do Konstantinopole a odtud se dostali i na jiná místa křesťanské Evropy. A v pozdějších dobách se stalo přáním mnoha panovníků
křesťanských panovníků, aby u sebe měli ostatek svatého kříže. A proto z toho dřeva kříže se začaly odlamovat, odřezávat malé a malé kousíčky, které byly umisťovány do drahocenných relikviářů. Jedna část dřeva svatého kříže tak byla umístěna po určitý čas i na Karlštejně v kapli svatého kříže a byla to ta část, kterou získal Karel IV. Z titulu římského krále a později římského císaře. Část zaručeně pravého Ježíšova kříže patřila k takzvanému říšskému pokladu. A pokud byste tuto část, říkám v uvozovkách, zaručeně pravého Kristova kříže chtěli spatřit, udělejte si výlet do Vídně, navštivte Habsburskou pokladnici, kde kromě tohoto dřeva kříže, mimochodem nenechte se zmýlit, v té jedné vitríně jsou tři artefakty. Je tam korunovační kříž, velice krásný, zdobený drahými krameny, ale to není ten kříž, ve kterém by byly ostatky svatého kříže. Pak je tam údajně zaručeně pravé kopí, kterým byl proboden Ježíš Kristus na kříži, je to takzvané Longinovo kopí. A pak vpravo, pokud se ta expozice nezměnila, od toho korunovačního kříže vidíte malinký dřevěný křížek pouze v zlatém rámečku. A ten křížek, pozor, to dřevo, které tam vidíte, zase není celé dřevo Kristova kříže, ale má v prostředku, kde se jakoby ty břevna kříže kříží, má vydlabaný maličký otvor o velikosti asi tak poštovní známky a tam je uloženo ono zaručeně pravé dřevo Kristova kříže. Čili námět pro výlet turistický do Vídně, do Habsburské pokladnice. Tam můžete vidět i tento ostatek. Ovšem od problematiky nalezení svatého kříže s Božnou císařovnou Helenou, což byl svátek, jak jsme si řekli, který se slavil původně v květnu a pak byl sloučen se svátkem povýšení svatého kříže, přejdeme vlastně již k problematice tohoto svátku. Ale já si dovolím povstat z tohoto křesla a zase to budu vyprávět trochu v jiné pozici a na jiném místě. Stojím již před oltářem, hlavním oltářem chrámu povýšení svatého kříže v chrámu ve Veselí nad Lužnicí, na kterém jsou dva obrazy. Oba dva obrazy vlastně znázorňují jak tajemství nalezení svatého kříže, tak tajemství povýšení svatého kříže. Na tom dolním obraze, který zde vidíte, tak vidíme vlastně v té dolní části, jak kříž je vyndaván z jámy, jakoby z toho místa, kde ty kříže byly schované. Vidíme tam dokonce i postavu, neříkám, že by to byla přímo císařovna Helena, ale podle té jedné verze legendy drží právě v ruce tu tabulku, zkratkovitě Ježíš Nazarecký král židovský, v té zkratce známé Inri. A v pozadí už pak vidíme tu druhou část, která hovoří právě o tom svátku povýšení svatého kříže. A když se podíváme nahoru do té horní části, tak tam také vidíme uprostřed svatou Helenu se svatým křížem v náručí. Ale věnujeme se tedy tomuto oltářnímu plátnu a to té druhé části, protože ta nám přibližuje ono tajemství tohoto svátku, povýšení svatého kříže. A proč se tento svátek slaví? Zaposlouchejme se opět do slov starobylé legendy. Dominikánský mnich Jakub nám takto vysvětluje, proč se svátek povýšení svatého kříže jmenuje tak, jak jmenuje. Cituji. Jmenuje se tak proto, že toho dne, míněno 14. září, byla převelice povýšena víra a svatý kříž. Je však nutno poznamenat, že před Kristovým umučením
bylo dřevo kříže dřevem látce, protože takové kříže byly zhotovovány z laciného dřeva, dřevem neplodnosti, protože co se zasadilo na hoře Kalvárii, nepřinášelo plody. Také dřevem nízkosti, protože kříž sloužil k popravování zločinců. Dřevem temnoty, protože bylo temné a bez jakékoliv ozdoby. Dřevem smrti, protože na něm byli lidé usmrcováni. Dřevem puchu, protože stálo uprostřed mrtvol. Po Kristově umučení však bylo mnohonásobně povýšeno, protože láce přešla v cennost. Proto řekl Ondřej, buď zdráv, drahocenný kříži. Neplodnost v plodnost. Vždyť v písni písní se říká, vystoupím na palmu a vezmu si její plod. Nízkost ve vznešenost. Vždyť Augustin říká, kříž, který byl nástrojem k popravování zločinců, přešel na čela císařů. Temnota v jas. Vždyť Jan Zlatoustý říká, kříž a jizvy Kristovi budou na soudě jasnější než paprsky slunce. Smrt je věčný život, protože se v písni zpívá, z čeho povznikla smrt. Puch v líbeznou vůni, protože v písni písní se píše, když byl král u stolu, nard, to je svatý kříž, vydal svou vůni. Povýšení svatého kříže je církví oslavováno slavnostně, protože jim byla co nejvíc povýšena víra. A autor dál vypráví o tom, jak podle legendy léta páně 615. perský král dobil svatou zem, dobil i Jeruzalém a tu část svatého kříže, kterou tam v Jeruzalémě nechala umístit svatá Helena, tak ukradl nebo ukořistil právě vítěze a spolu s jeruzalémským biskupem odnesl ten kříž a i toho jeruzalémského biskupa uvedl do zajetí a do otroctví v té říši. Tehdy ovšem byl císařem zbožný císař Heraklius, který se, jak píše legenda, celé zaslíbil Bohu a s veškerou zbožností již byl schopen, se odevzdal do ochrany kříže a pustil se do boje s pohanským císařem. Podařilo se mu císaře přemoci a ostatky svatého kříže slavnostně zase převezl do Jeruzaléma. A na tom obraze vidíme právě císaře, jednak jak uctívá svatý kříž, a pak císaře, jak na svých ramenou nese svatý kříž. On sám tento ostatek svatého kříže chtěl do Jeruzaléma vnést, na to místo, do jeruzalemského chrámu, kde by byl uctíván. Ale podle první verze legendy najednou jeruzalemské hradby se zacelily, nikde nebyla žádná brána a snesl se z nebe anděl, který mu řekl, že nejdříve musí s pokorou přijmout Kristův kříž, odložit odznaky císařské moci a odložit i ty světské nástroje, zabíjení méč a podobně. A jako prostý poutník, že do Jeruzaléma vejde. Když to učinil, najednou uprostřed hradeb se otevřela zářící brána. Podle jiné verze té samé legendy ovšem císař, který nesl ty ostatky svatého kříže v bráně, najednou ten kříž nemohl unést. Byl čím dál tím těžší. Byl tak těžký, že pod jeho tíhou se nejdříve ohýbal a nakonec už ten kříž, ten ostatek musel položit na zem a nešlo jej zvednout. A ne anděl, ale jeruzalemský biskup Makarios měl císaři poradit, že ten kříž může nést jen v prostém oděvu, protože na tom místě Kristus nebyl v panovnické nádheře, ale s trnovou korunou na hlavě, zmučený a zbičovaný, nesl kříž. A tak vlastně, a vidíme to i na tom obraze, že vlastně ten biskup napomíná toho císaře, aby odložil ten drahocenný šat a v šatě hodně prostém, v šatě pokorného poutníka se vydal do
Jeruzaléma. A skutečně podle této legendy tak vlastně se císaři Herakliovi podařilo tento ostatek dopravit do Jeruzaléma, do chrámu hlavního jeruzalemského a odtud se pak přenášel zase dál. Mimochodem, tento ostatek naposledy byl viděn v době křížových výprav. Podařilo se ji účastníkům prvé křížové výpravy nalézt a uctívali jej v Jeruzalémě, ale při jedné z bitev jeden jeruzalemský král vzal tento ostatek do bitvy jako jakousi zástavu a bitvu prohrál, byl poražen a ostatek svatého kříže se stal kořistí muslimů a již nikdo neví, kde skončil. Údajně, podle křesťanských kronikářů, měl být tento ostatek zhanoben v Damašku, kde mělo být na něj házeno bláto a já nevím co podobně, ale to už jsou jenom dodatky křesťanských kronikářů. Ale přátelé, není ostatně tak důležité, jestli ve svých chrámech máme pravé ostatky svatého kříže. Důležité je, abychom Kristův kříž a všechno to, co symbolizuje, měli ve svých srdcích. A tento Kristův kříž, symbol spásy, symbol záchrany a naděje, uctívejme nejenom 14. září, kdy je svátek povýšení svatého kříže, ale mějme je před očima po celou naši životní pouť. A zejména v okamžicích, kdy už se nám bude zdát, že sami padáme pod tíhou svých křížů, kéž Kristův kříž je pro nás symbolem naděje, spásy, záchrany a povzbuzením, abychom došli šťastně na konec své životní pouti. Děkuji vám, přátelé, že jste sledovali tento díl našeho vzdělávacího cyklu Svatí promlouvají. Již nyní začínáme pracovat na dalším dílu pro měsíc říjen a tento díl hodláme, plánujeme věnovat postavě velkého světce svatého Františka z Assisi. Takže přátelé, ještě jednou děkuji za pozornost a zároveň vás zvu v měsíci říjnu k dalšímu dílu.